Strana 50, cvičení 3: Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co mám počítat? Vidím zde smíšená čísla celky a části vyjádřené zlomky a ty budeme sčítat a očítat. A to si pamatuju, že bych nejdřív měl to udělat, tu početní operaci, sčítání, očítání z celky a potom samostatně s částmi. Tak jdeme na to. 6, je 1 třetina plus 7 a 1 třetina, takže 6 plus 7 rovná se 13. A teď ty zlomky jsou oboje ve třetinách, tak to budou třetiny. 1 plus 1, 2, 13 a 2 třetiny. Tak odčítání. 12 minus 1, 11. 3 osminy minus 2 osminy, budou to osminy, 3 minus 2, rovná se jedna osmina. 11 a 1 osmina. Tak a zrovna počítám 12 a 9 osmnáctin. Tak sami, jo? 11 a 9, 15, dobře. Ja.

80. Podíváme se na řešení. Já ja, máme to, máme to, máme to správně. Skryjeme řešení, podíváme se na další stránku. No a vy máte po ruce tušku a papír. No a chviličku si přerušíte video a vypočítáte to. Tak, opět zapnuté video. Já Ukazují řešení a kontrolujte. Tak říkám výsledky. 1 a 3 desetiny 57 a 9 desetin 4 a 6 patnáctin 8 a 0 a 20 tam by možná stačilo jenom, kdybyste tam měli jenom 8, protože 0,20 není nic, 43 a 62 setin, 20 a 4 šestiny. Tak máte bezvadný, tak já si myslím, že něco o sčítání smíšených čísel a také o čítání víte.